là tuyệt vời. Ánh nắng rất là chan hòa và nhiệt độ ngày hôm nay ở ngoài là 16 độ C, rất là ấm áp. Và bây giờ chúng ta khởi hành đến thưởng thức bữa vịt của người bạn sếp. Sang tặng hoa cho tế tôi nhá, cô nhá. Nhi. Dạ. Cô nhớ nhá. Dạ. Nhi tặng hoa cho tế ta nhá. Nhi nói như thế nào? Dạ. Nhi nói như thế nào? Nhi chào. Chào tế tô. Chào tế tô. Chào tế tô. Chào tế tô. Xong sau đây nói thế nào với con? Nói con tặng hoa cho tế tô nhá. Mà là má mẹ trái kít kì bro vás. Dạ. Đúng rồi. Mày nói nghe chứ. Đi sang nhà tới đâu không con? Có. Sao hôm nay tới tôi nó muốn gì nhá? Để xem thử tới tôi sẽ nó muốn gì. Cả nhà mình sang đây. Nắng đẹp thế. Nắng ấm. Chỗ này nắng ấm này. Có vẻ cũng lạnh lạnh chứ không phải là ấm ấm đâu. Nên chắc là tí nữa thì mình ấm hơn. Nhà bà Mai đâu con? Thử bấm chuông xem nào.
Em biết cái chỗ nào chắc Sova đấy. Anh ơi, cái đường không cầm lên à? Cái đường không cầm lên à? Em cầm cái đường chứ. Thôi bớt kể, nhìn đứa này chờ con, chờ đi. Con đứng với mẹ chứ. To. Yeah, vůně. Voní, jo? Jo. Yeah. Ráno 8 hodin jdu ven ze psem a už takhle vonilo tady. A. To je vůně. Čau. Čau. Jo, tak jo. Bára. Tak. Ne, ona to nebude asi. Nikdo čokoládu nebude. Zelí, bílý, červený a tam ještě hoskovej si ořivá, si dávaj dva. Yeah. A ten hoskovej kupovaný, to je... Málo to si dáme trochu, ale bramborový hlavně je lepší. Víď? Co máš? Dobrý? Kap. Yeah. Teď už je teplo. Venku hezky, víď? No. Nyní dá. Kone kone ty, nyní. Kone kone jde, já. Co tam máš třebajíčku? Jo. Co tam máš třebajíčku? No. Kone nói đi. No. Cái này hỏi con có cái gì mà con không nói à? Được mang mấy chục. Quá rồi nhớ. Quá là sao rồi, tôi hỏi. Dạ. Thế là chân ta chú cắt không? Dạ, đừng mang nào tôm. Dạ, tại sao lại cắt bao rồi có thể. Dạ, cái này lớp chị. Lớp chị chỉ có bên nhìn đấy. Wow. Ô, dẹp sức ra bên này cắt ngồi hả? Dẹp sức ra. Đây, các bạn nhìn thấy không? Món vịt của người sếp đã làm rất là hấp dẫn và thơm. Thịt nó rất là mềm và đã được hầm trong. Thế không? Tôi nhìn ra là octiti kushesti, kushesti cetrano ado teka. Yeah. Là mấy tiếng nhỉ? À, tôi đừng chỉ công sạch vịt. Làm 6 tiếng. Vịt đã được làm 6 tiếng ở trong lò hầm. Các bạn thấy không? Bây giờ nó rất là mềm và rất là thơm ngon. Hodně. Tak ale já dám ty červený, červený bramborový knedlík. Đây là kanelliki, còn gọi là bánh mì hấp của người Séc để ăn kèm món vịt nha các bạn. Cái này là tatazalas domácí. Ne, nejsou domácí. Sáček a... Ale přidávný vajíček a ještě pár věcí přidávný. Cái này là đã mua được ở trong cửa hàng chứ không phải là cô ấy tự làm. Và chút nữa chúng ta cắt miếng ra như thế này và chúng ta bày ra đĩa để thưởng thức cùng với món vịt. Và ở đây là rau cải đỏ. Cái này là ngọt. Còn cái này rau cải chua màu trắng. Còn cái này rau cải đỏ mà ngọt nhé các bạn.
rất là ngon đây, để chúng ta sẽ thưởng một bữa vịt. Musíme to. Tak s tím kagnou to musí být tak knedlíky nebo k tomu ještě jiný? Můžeš. Záleží, co máš rád, ale ke kachně nejlepší knedlík a zelí. Aha. Các bạn biết đấy thì như cô Evo này nói rằng là ở cái vịt nướng này thì cũng có thể dùng với bánh mì hấp, hoặc là nếu các bạn cũng có thể dùng với khoai tây luộc hoặc là cái gì đấy khi các bạn cảm thấy thích, chứ không cứ nhiều hay bánh mì hấp. Nhưng mà ngon nhất vẫn là ăn kèm với bánh mì hấp rất là nóng. Là rất là hợp. Wow. Nevadí, ale já všichni budu rychlý, ne? Ona má ráda strašně. Ale teď já mám zbudit, tak jo. Pojď. Tak, pak si pravajme ten talíř, že? Với món vịt này hầm được thời gian rất là dài chắc chắn là sẽ rất ngon này các bạn ạ. Này bạn Misa Nini sẽ giúp với cô Tây này chuẩn bị cái đĩa. Và chúng ta cũng sẽ xem thử Misa Nini trang trí như thế nào nhé. Jeden, abys porovnala, víš, to je hodná. No, já dávám víc, ale nevadí. Já pomůžu. Tak nevím, jestli chceš na velik. Nechám tě. Kolik sníš? Já myslím to 3 sači, tak. Kdybych... Většinou takhle, no. Bramborový, malý jsou lepší. Takže ten houskový ještě k tomu? A pak potom. Tak ještě jako k tomu. Tak ještě jako přidat. Na ochutnání. Aha, thế thì cái kia cho ít một tí, nếu mà trường hợp. Nemusíš vždycky, jenom prostě, abyste ochutnali i s tím, že. Tak. Tam dáme. Ještě. Ne, tyčku. Tak. Takže co si dáš? Prso a nebo stehno? Dáme si stehno. A ty stehna taky? No, dobře. Já to jedno, no. Mình thích ăn đùi vịt nhá. Còn người Séc họ rất là thích ăn cái phần ức, bởi vì phần ức nó nạc. Wow. Thịt gà cũng vậy. Gà thì họ thường sử dụng cái phần ức vịt, ức gà. Họ hay sử dụng cái phần ức gà vì thịt nó nạc. Wow, đây các bạn nhìn thấy này. Rất là ngon. Rất là ngon. Chúng ta sẽ có hai dĩa rồi. Tak, Jo.
Já stačí, že vodou, no. Voda, jo. Nebo vemu si s tebou už jenom trošku, no. Já nemůžu přát. Že nejde, já si říkám, pojde autem a jak. No, no. Proto je dneska budu večer, krásný. Hodně práce. No. No, nemůžeš. Nikolka, takže pokud si to, no. Dobře. Wow, các bạn nhìn thấy không? Rất là hấp dẫn. Một cái đùi vịt và 5 miếng cannelli còn gọi là bánh mì hấp và cùng rau cải trắng, rau cải đỏ. Và bây giờ chúng ta sẽ dùng bữa với món thịt vịt hầm này. To je jedno, no. No, díku čo. Já mi zatím dva nebo myslíte tři? Tak budu hájit. Tři, dobře. Jo, a červený čip je určitě. Je, vivo, to máme taky. Dáme červený, to je sladký. Đấy, các bạn nhìn thấy không, bữa ăn của người Séc rất là nhiều thứ. Và thường ngày thì họ dùng bia với những cái món ăn rất là bình thường như thế này. Uống một cốc bia đó thì rất là tuyệt vời. Các bạn xem. Já už jdu, díku, já. Nevadí, spolu já. Maso, ona má trochu. Nám dej nyní červený zelí, protože asi... Asi ona ne. Myslíš, že sladký ne, že bude kyselý? Nebo já nevím, ona umí tuto, nebo ne. Jo, dávala jsem, dávala jsem. Všechno, co tady, tak všechno. Ona právě, že jedla už. Nebo sladký lepší. No, sladký lepší určitě. Tady jde ta. Nevi, tu jde tvoje jídlo, ne? Ne, Erik a... Tak ty se sednou tamhle spolu. Pači, a dej mi trochu mačky. Tady to tak. Vyníku. Říkáme výpek. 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 Jak se jmenuje ta kakna? Tady to. Asi česká kakna. Česká kakna. Nebo moje kakna. Jo. Kakna podle tety, no nevím. Aha. Dobře, to já čekám. Takhle dělala moje maminka. Babička dělá miračinek. Já mu tím dala video. Có thể món vịt này sẽ không có tên nhưng các bạn cũng nghĩ rằng là đây là một cái món vịt mà được làm từ một cái gia đình. Họ làm từ xuất phát từ gia đình thôi, nó cũng chẳng có cái gì nhưng mà chúng ta cũng thử thưởng thức. To je znamená domácí kakno. Vale. Pojď. Tak, Niko, počkej, musíme jít rozkrájet ještě. Já bych se školu nebo hořil. Můžete ta rozkrájet, Niku? Já si ještě půjčím talíček, jo? Jak prožil, že jste tam byli? No, jsme byli v 9, no. Bylo už 8, ale byli jsme po hodinu. Tady chceš vodu nebo kolu? Vodu. Všichni vodu. Máme málo vody, hodně piva. Kom, ty to nejme tu vajná, nejlepší voda je tady, tak. To je miso voda, no. To je nejlepší, to je... Nejlepší, no. To je... To není čistá. To je vitamina pro všechny. Zlato. Český zlato, tyvo. Jo. Jo, jo, jo. No to jo. Mám rád taky, no. Ten je lepší. A nevidí, budeš papat tolik zelí. Trošku, asi nevím. Trošku. Já nevím. No, moc není. Ani taky nepapám na to tolik. Papá, ale... Ten je pak na kusti. Talíř. Ale zase není papá víc. Papá, víc a rychle, papá. Tak, mám bylo? Dobrý. Čičku. Čičku. To je víc. Jo? To je to tady. Aha. A čím si pořádně ukážeš, jestli upíš si tím otíra, když něco po zareče. Dobrý? Postavíš tam dobře? Dobrý. Pojď. Pojď. Dáš si na zdraví? Ty jsi nechal ještě ukrát. Proč ne? Trošku budeš papat? Bây giờ mình sẽ thử
Niku, ale zažní papat, já zatím hledám pohádku. No, tady ne. Distribuji? Nebo Pepa? A, thì mình rất là mềm nha các bạn. Nó đã được hầm trong 6 giờ. Và bây giờ mình sẽ ăn thử với phần rau cải chua. Rất là ngon. Rau cải chua chua ngon tuyệt vời. Và nhìn ở Pepu. Mình sẽ thử một miếng vịt nữa cùng với phần rau cải ngọt. Ты нам да за помогать кое-что. Машу? Да, Машу. Еще Машу. Мадярская, как на ческа труба. Я. Ческа труба. Ông ấy nói rằng đây là vịt đến từ Hungary và người làm là người Séc. Thế là và chính là người ta là món vịt của Hungary nhưng mà người Séc làm rất là tuyệt vời các bạn. To samý, to samý do zelí, akorát do zelí ještě přidáš cukr. Dej pocení. Mňo, ukaž to, když u mě papáš sama. Pozor na šatu. To dám lajku. Ủa, thế lượt mình phải đi ăn nhưng mình đi quay em được tao phải. Takhle. Dáme. Já radši ten bramborový knedlík. Jo. Já mockovi do toho dáš šťávu, a to je... Ani to ukaž, jak můžu papáš. Jo? Tata? Já budu se ráda pak potom za nám vidím. Vynářský hodně lidí ráda. Ale ono musí fakt dlouho dělat, pomalu. A ono pak si bude to maso. Tady když tak i talířek na kostičky. Niku, já tě nepoznávám. Když jsi tady, tak papáš sama. Když je tady, tak tady je Haní, tady je Gio, to je ta Syda. A teďka mám i tati, tak ne, to není ono. Víš? No, můžu to není, ne? Tohle, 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 asi nemám. Já nemám látku. To zelí, zelí červený nejlepší k tomu. Wow! Thôi làm tuyệt vời các bạn, món vịt này ăn rất là ngon. Và nghĩ rằng là mình sẽ thử làm ở nhà. Mình sẽ hỏi công thức và mình sẽ chia sẻ với các bạn. Mình đây không phải. Bon, super. A pak pivo, ono to je tak těžký, že ty knedlíky, knedlík jako těžký, jak máte rejži, nebo to je super k tomu, jo? Lehčí, jako tohle je těžký pivo, to nemůžeš jíst furt, jednou za dva měsíc třeba tři. Baví se, Pepa? Na Velikonoce co se dělá, na svátky vánoční se dělá hodně takhle, ale... Strašně. Už měl to dvakrát, kamarádka dole bydlí a přítel Američan byli u nás, tak jsme pozvali na kachnu. Nikdo by vám. Taky nezná, tak je říkal, super, je to dobrý, no, to je dohromady. Ale první jsem dělala, co jsi mě naučila. Jo, po pro ně dělala tady, ty jo, ty měli. Vy si to říkám dobře, já to si říkám, že jsi špatně. Ale první, co jsem dělala, když měli u nás, tak bylo tohle. A hlavně uděláš. Ale papa sama. Niku. Ale Eva má takovou misku, veliký, stíkej, víš? Super. Dáš tu polivku. Já už první. Já to teda vůbec nemusím moc tohle. Jako polivky, ale to strašně cítím. Niku, ukaž mamce, jak umíš papa sama, když jsi uperty. Ukaž to sama, čup. Kačnout pořádně, máš velký krok, pohádku. Chceš na hlas? Ale ukáž sama, jak papáš, ano? Žádný, že bude mamka krmit. Kostky? Ježišmarja. Spí, leží v posteli a spí. My jsme tam dali to kus na nastup, víš, asi tam naleze, to nekouše. A jak to dělá? Jak se to dělá? Zelí? Vaří? Cibuli? Zelí, ten. Olej. Trochu oleje. Osmažíš cibuli do zlatova. A potom vlastně dáš zelí. Celý ze sáčku, ze šťávu a přidáš si tak deci, dvě deci podle množství zelí vodu. A dusíš. A dusíš a přidáš ještě trošku sole. Podle chuti zase záleží, jaký je to zelí, jak je naložený. Tak buď to přidáš cukr, trošku soli a tu vodu. A dusíš, dokud se vlastně nepodusí, nezměkne
a nevyvaří se vlastně veškerá ta voda. A hotovo. Na to červený nejde. A kmín. A mletý kmín. Mletý kmín. Hodně. Mletý kmín. Ale to je chudná. To je fakt dobře, to je směr. To zelí fakt jaké sladky k tomu. Je to kyselý. Jo, to si říkala, to poznávám nyní. Teta, mami, mám hraní, mám zavřít, tam to dělá Haní, tak když je tady mami, tak najednou prostě neumí papa. Sama. Teta, Eva Vysky. Anko, domů. Haní. A co mi jde tu dobrý? Já mám spolu na papa. No. Ty kouču, dneska kachnu. Když děláš. Ale právě mám blny, nevím, jak se máme dít. To je fakt hodně, ne? Já myslím do večeru, tak je. Jo, to určitě. Do večera, no. Jsou tam mleté ořechy, ořechy s mandlem mám letý. Jo. A rozinky tam jsou. A jablka s cibranovou půrou. Ale taky sama děláš, že? To není. Jo, jo. No, to je listový těsto jedno. Ten zelatý. Jedno listový těsto z kauflandu, tohle to celý, no. 70 korun na dosto. Jo, celý mraženej. Ne, ten nechce, ty chumy. Chumy. Ty chumy, no, ne, taky ty chumy. Ty chumy. Ty chumy, ne, taky jako těsto? Ne, ne, ale ten... Nebo hotový, ne. Tvarohový? Zala dosti. Astrej, ten... Já po takový zelaté zeli. No. 79, ne, 69, 90, 79, 90, 79, 90, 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 Já koupím dva a ten babovka, zelený babovka, tak koupím jeden, taky malinký takový. Babovka, to je taky hezký, no. Ale to stejně, taká nebo bílá. Ty myslíš, že se... Tohle se nerozbije, tohle zůstane prostě x let, tohle je taková věc prostě, kterou... Já mám babovku, když my jsme spolu se vzali. Nastěhovali jsme se do Říča a tu bábovku mám... Máte 22, tak my jsme tu 23 roku. Ne, to je vysvětlo. Mám díl. Báře byl ani ne rok, 24. Ne. 24 let mám formu na bábovku. Teďka hodně ty silikony prodávají se, ty silikony. No. Ano, silikony. A to je mě ne, to nevím. Silikon... nejdobře peče, nedělá tak hezkou půrku, teflon lepší, nebo keramika je takový. To je spíš moderní, ale no, taky drahý, to není nic, ale formu to asi měkký, jo, takový. No, je to dobrý, že měkký, třeba když dáš želé nebo něco takového, okay, ale jako babovka, pís, troubě, to mě moc. Jako mafiny třeba mají to taky ještě dobrý, ale... Já nikdy jsem to nekoupil, tak když se rozhodnu, ale... Já mám ty mafiny silikonový a Bára kupovala si různý formy. No, ale když mě vladá, tak si kupuje. No, a já dostala od ní, pak jsem v tom zkoušela pít, ale nic moc. Bude tam skládat to puzzle. A to ještě papa trošku. To neuděláme sami, musí pomoct tady. Díku. Teď ne, ještě bude papa trochu? Já myslím, že to je těžký na ně taky, víš, hodně. Já myslím, že to ještě máš to trochu? Co? Nemáme, já si hůj. Co tě princezno? Matěný. A co školka dobrý? Matěný. Nikud. Vyzlobí tě paní učitelka. To je zlobí. Zlobí, všichni zlobí. Všichni zlobí. Učitelka, děti, vy, všichni. Kom má dělat? Má dělat? Halo. Už má dost? Už má asi, myslím, jedno. Ne, jenom půlku. No, ale je to těžký na to, když teď knedlika to všechno. Matěno. Tak to je hned, nebo je hned, jo? Jo, to je už to. Doma, chlapáci, už mě. Jo, takže už to. Ano, pojďme skládat. Niku, pojďme skládat. Ne, Niku, dáme to, my zavrtajeme vlou, to nohle. Pojďme skládat.
Tak, ale má... vás jdeme vždycky takhle taky, jo? Tak my máme i to sebou, víš? Jo, jo, jo. Tak je to sladký, takže domačí. Sladký život teďka. No, to je domačí pečivo. Děkujeme. Děkujeme. Já budu s vámi. Děkujeme za návštěvu. Já taky děkuji nám. Tak mi vás. Ale to bylo fakt dobrá. Dobrá karma. Musíme to udělat doma, abík. Jablka na kousky, namletý mandle a oříšky a rozinky. A nastrouhaná citronová kůra a trochu citronový šťávu. Či jablíčka byly hodně sladké, víš? Tak děti, mám plnou. Tak, vem si domů a pak potom papa. A kysaná smetana je k tomu dobrá. Já ti k tomu dám. Taky Gio papa, takhle kusy, Gio, Gio, Gio ten žere, ten je papa. Ale nechci. Jí, mají tady čávek, no? Ahoj, děkujeme za návštěvu. Děkujeme ještě taky za pozvání. Asi jsem zapomněl si něco ještě, tady. Paně, mám vidět. A paně tamhle. Díku, co to děláš? Ahoj, děkujeme moc. Ahoj, děkujeme. Tak, stůl tady k Anglii, nebo k Mangvé, ne? Tak, čau. Díky. Čau. Ahoj, ahoj. Ahoj, díky moc. Ahoj. Kết thúc một cái cuối tuần để đến thăm người bạn của mình. Kìa coi.